Na pátečním nocturnu přivítal diváky starosta města Kolína Vít Rakušan, který zároveň představil účinkující. V chrámu svatého Bartoloměje jako první nastoupil smyčcový orchestr Archy Kolín. Během jejich vystoupení se střídali dva dirigenti. Já jsem dirigoval air od Johanna Sebastiana Bacha, menuet z Malé noční hudby od Wolfganga Amadea Mozarta a od Jeana Sibelia Andante Festival. Já jsem dirigovala svitu pro smyčcový orchestr Leoše Janáčka, kterou vlastně hrajeme se starším obsazením orchestru. Archy Kolín následně vystřídala vojenská hudba Olomouc. Tento orchestr zahraje na Kmochově Kolíně ještě jednou, a to v sobotu na Bílém pódiu v 16:30. Bude se určitě lišit na náměstí, to je spíš forma promenádního koncertu, který hráváme třeba po lázeňských městech, zatímco tady je to opravdu typický chrámový koncert. Sobotní koncert vojenské hudby Olomouc bude rychlejší, efektnější a bude tam vystupovat více solistů. Vstupné se věnuje na opravu chrámu. Ondřej Hruška, Televize Kolín.